Takže nožům zdar. Opět dokola a do nekonečna po 150. Nůž jsou Tiger Shark na KMFS sadě. Už jsem tady odbrousil asi tři. Jo, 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 čtyři teda vlastně. KMFS docela dost jako profláklá věc. Toho bych už asi vyložení nějako zde nechtěl vyložení na tom něco prezentovat. Ale spíš v souvislosti, tak jako pohovořit s noži, s křivým výbrusem, s křivou geometrií. A tak celkově. Brousil jsem zde na nějakých 55 stupňů dokonce. Podle té stupnice, pak jsem si to odkrokoval. A je to 55 stupňů nůž měl, jak již je prostě tomu takhle vyloženě zvykem, nebo bylo zvykem. Jo. Furt se tady bavíme o takový už jako dávný relikvii, ty pozdní 80. -ky, 90. -ky, tak ty nože podle toho i vypadaly. Jo. Jem, jak mě to bude přibližovat, omlouvám se za ty světelné podmínky, mám tady umělé světlo, už je tma. Jinak bych to vyloženě takhle nenatočil. To ostří původní, Samozřejmě bylo to dost křivý. I po broušení původním majitelem. Abych to srovnal, tak nějak upnul jsem to do této částky. Kvůli tomu zase ještě, ještě se vrátím taková vcůvka. Mohl jsem to udělat na kamenech úplně v klidu. Nebo na konvex. Ale tak jsem si řekl, že to hodím na tu sadu, jelikož už nějaký ty nože jsem na tom takhle odbrousil, přímo ty lecsty. E, ne teda ve, ve verzi Midnight, tady EDMVA, ed ještě takový menší představení, ale ono to, ono to stejně nebude vidět. E, ten nůž bylo potřeba upnout přibližně tady, potom právě v rámci. Do toho jsem se ještě hezky pořezal, jako samozřejmě. Jelikož e, abych zbytečně moc až úplně extrémně jako nerozšiřoval tu špičku pak. Vzhledem k těm výbrusům a k tomu, že prostě ten materiál jo, je na tom nepravidelně. Takže ta sada stejně počítá s tím, že má nějaký svoje vlastní parametry ve dvou osách a ten směr je prostě i jednoznačný, jakože je vyloženě precizní a nastaví si to v podstatě samo od sebe. Jo. Takže každý ten nůž potom, jo, když to takhle přeženu, tak je nakonfigurován přesně podle té sady. Podle těch pohybů. A v zásadě jako kopíruje to celý ten tvar, ale abych se dostal ty jak věci. Někde bylo potřeba zabrat víc. Třeba tady v té částky, protože ta faseta byla malinká, tak to opravdu srovnat. Tady zase byla větší. Potom byl problém tady v té části jako prostřední. Opět rovnání stran. U špičky taky. Zase rovnání stran. Protože z té výroby já nevím, jak ho to bude přesně vidět tady tak aspoň tady z té strany. Zaměří mě to, nezaměří to asi moc. Škoupit koupit taky nový telefon. No zkrátka, na jedné straně byla nesouměrná, takže opět zase vybrušování tak, aby to bylo co nejvíc stranově symetrický zase v tom duchu, prostě co lidský oko jako vidí, jo. Lupu tady nemám zas. To zase jako takový maso chystat nebudu. Takže jsem ten už měl rozsektorován na šest částí, plus vlastně s tím tady v téhle dráze potom. Tak tady je pak logicky větší uběr. Takže tam je potřeba tu špičku dělat nejdřív. Nedělám to stylem, že bych to nějako přeupínal. Jo, to je nesmysl, protože finální to broušení je třeba aplikovat opravdu od začátku do konce, aby to bylo konzistentní, jednolitý. Skončil jsem na zrnitovský 1000, úplně to stačí. Je to uhlíkovka SK5 1080 jo, a 57, 58 rokvela. Takže naprosto na pohodu. Jinak plánuji o tom noži ještě natočit jedno video, protože já si myslím, ono to je hlavně i vidět, jo? tady tyhle ty černý tečky, ten mor, jo, na tom, co se přihodilo, to bylo docela takový neuvěřitelný. Takže pak asi příště.